všechny vás zdravím. Vážení a milí hosté, vítejte na naší dnešní opeře čerstvé. Vegetariánské restaurace. Vítejte v tomto kotli krásy. Odložte myšlenky na starosti a práci, které vám mysl zanášejí. Zde jste v jiném světě, této užívejte chvíle. Pohledněte na mne a na můj personál. A teď zas pohledněte na orgie. Vítejte v tomto kotli krásy.
Počkej, vás přivítal. Ozvat. Počkej. Ozvat. Kušuj. Se nemůžu ani ozvat. Do našeho kouzelného světa, chuťového ráje. To už říkal. Do divadla gastromagie, do kulinářské sluje. Prostě se u nás dobře vaří. Ať to řekneme hned z kraje. Já jí jednu vpařím do magického háje. Houba rozpadne, hlavně už začněte krájet. Krájet, krájet, krájet. Je to majitel tohoto restaurantu. Mám vše pod kontrolou. Je to hnus! Můžeš klidně zvyčet se
śpiesznie w nocy tej trąba. Jak raczne, ale świnie do warto. Zaspívá, a když se zasmějí.
stačí a dost. A zatím, zatím vším. Každý krok, každý čin, každý ses, promíčím. Každou řeč, každý tón, každý smyk, každý krok prostý. Thank you.
Of stone, yeah, but where am I?
so skrivat, krásná dívko, tvém kouzlu rád propadá. Tam zavřije oči, zmocňuj se mě, Thank you.
Thank you.
Thank you.
pán nenádrby na nich a čavý olej, až pět polivovaného římského knu do něj. Škvářte cenuté kusy to vyjezněte, až se zachoví, a k ním boné kořenový a stroužek česnekový.